Don't show up. Ahoj, vítám tě u dalšího dílu Gaming Boje a dneska se nacházíme na garáži, nejsme u nás v kanclu, protože jsme se rozhodli, že si celý playseat a všechny počítače a všechny monitory přesuneme na garáž a natočíme tady dneska díl, ve kterém budeme jezdit tímhle. Jdem si konečně zajezdit, jak jsem říkal, dneska budeme jezdit myšákem, nebudeme jezdit reálným myšákem, ale budeme jezdit myšákem ve Forze, protože si ho dneska vyzkoušíme zase klasicky v sérii, potom si ho upravíme, zkusíme s ním jezdit stopu a potom si s ním zkusíme zadriftovat a dáme nějaký závod. Takže jdeme na to. Hoří to hned ze startu, tak? Moc ne. Jiřík mi mezi tím, než jsem stihl se jednou na playseat, tak mi to Evo nabarvil do žluta, takže už je žluté. V sérii to nejede moc, no. Zkusíme to přes rukav. Dobře, tak zkusíme to na dvojku ještě. A já si myslím, že to nepoletí bokem. V sérii skoro žádné auto ve Forze neletí bokem. To se hodně trápí. Nevadí. Si jedem dolů na festival. Vidíme, že v sérii to není žádný šlágr. A takže si jedem na festival, upravíme si ho. A zkusíme si s ním. Zkusíme si s ním zajet nějakou stopu. Zapneme si i asistenty, ať vidíme, jak to funguje s asistentama. Potom s ním půjdeme zadriftovat. Úplně brutálně to Evo překonujem. Zkusíme tam nahnat úplně prostě nahrod koní a uvidíme, jak to bude fungovat. Každopádně v tomhle díle jsem málem zapomněl, ale ukážu ti nastavení mého volantu. Budeš moct zkusit potom porovnat s tím svojím, anebo si to budeš moct nastavit tak, jak s tím jezdím já. Tak jo, jdem na to. Tady si dáme vylepšení a tuning. Zkusíme si vyhnat Evo teďka úplně do extrému a uvidíme, jak to pojede. Ale dáme to na stok motoru asi. Nebudeme tam swapovat nic. Necháme pěkně Evo Evem. Uvidíme, co to udělá, no. Jestli to půjde. Váčky. Závodní ventily. OK, uvidíme, na kolik to vytáhneme. Je tady úplně ten náskok, jak je to tam střelí. Ta křivka. Brzdy, určitě tam dáme nějaké lepší. Yes, kamo, to jsou červené brzdiče, jak mám já. Huste. A odlehčíme ho samozřejmě. Když chceš nahnat koně na autě, tak nejlevnější nahnání koní je právě váha. Takže hnací hřídel tu necháme tak, tam akorát ukáž spojka. Dáme závodní. Takže pokud chceš na autě třeba u Z-ka, je to úplně brutální pravidlo, že pokud chceš nahnat výkon na atmosférickém motoru, tak je prostě skvělé vykuchat ho a získáš tím prostě hned koně navíc. Zkusíme si najít kola, které mám já. Tyhle se mi líbí, ale já jsem je na Evu měl a nevím, na život to nevypadá tak hezky. Tohle je dost podobné, si myslím. Jo, já si myslím, že tohle může být. OK. Yes, takhle se mi to líbí. Já tam určitě letos budu na svoje Evo dávat zase tire stickerky, protože mě to mega baví na tom autě a nechci ho nějak přeplacávat úplně. Až co tu máme? Bože, co to je? Co to je? Tohle, jako Jiříku, tohle je hodně špatné, kámo. To se někdo špatně vyspal, podle mě. Yes, tak tohle vypadá skvěle. A? Takhle to mám já. Hodně podobně, no. Já mám sedmičkový nárazník, ale dáme to tím pádem, dáme si tohle. Křídlo. Co to je? Co to je? Proč mám kolo na střeše? Je to nějaká asi jako expediční ta? Kámo, tak tohle je jakoby... Teď to vypadá jako sekačka. OK, headcutter obrovský. Necháme si sériové, určitě si necháme sériové. Dáme si tenhle. Kolik máme koní? 493, to není úplně moc,
Ale mohlo by to být zajímavé. Uvidíme. No, už to má trošičku jiný odpich. Yes. No, to je něco jiného. To je něco jiného. Možná si zapnem... zapnem si stabilizace. Kontrola trakce. OK. Kontrola stability. Můžem. Řazení necháme, ABS-ko vypnuté. Řízení normální. OK. Super. Zkusíme, co to bude dělat. Jak se to zakousne, to jak v mojem myšáku. Ta spojka, já s ním někdy fakt bojuju. Yes. Pojď, neboj se toho. Nechci moc škubat za tu hydru a chci jít velžně. Stopu, teď se to trošičku hrne. Možná jsme mohli dělat širší pneumatiky, protože mi přijde, že to dost hrne dopředu. Stejně ji tam zarvu. Ale když jezdí stopu, tak je to spíš jakoby extrémní zpomalení, než to, že ti to pomůže. A teďka půjdem auto zkusit nastavit na drifty. Tak, tlak pneumatik trošičku zvednem vzadu, ať to víc ustřeluje. Zkrátíme ještě diferáče, ať to má krouťák. Tak, i když předek bychom mohli nechat spíš... Zkusíme teda takhle. Předek necháme takhle a zadek dáme úplně na 100% a uvidíme, co nám to udělá. Rovnováhu dáme vzadu, víc dáme dozadu, dáme tam 78%. Už není moc rozdíl sice, ale uvidíme, co to udělá. Tak, zkusíme si nějaký donut. Jo, to půjde. Uvidíme do zatáček, no, zkusíme to. Moc se tomu nechce. Zkusme dát všecko na 100, uděláme z toho zavařené evo. A dáme to úplně na 100, všecko na 100%. V tuhle chvíli to není až tak na sypačku, ale... Nemá to podle mě ani dostatek koní na to, aby to urvalo. Tu čtyřkolku. Ježiš, to se chová hrozně, kámo. Zkusíme si to sjet ještě z kopce dolů a uvidíme, co to bude dělat, ale trošičku se obávám toho, že se tomu prostě fakt nechce. Jakoby jde to, ale je to vyloženě fakt takové to sklouznutí do té zatáčky, že to není, že by si s tím výkonem hrál. Škoda, to mě trošičku mrzí. Nerad to říkám, ale asi to bude muset cvapnout, aby se mohli zadriftovat. Nevadí, OK. Jdem na festival, svapneme tam nějaký pořádný motor, ať si ji zadriftujem. Nechtěl jsem to dělat, ale nejspíš nám nic jiného nezbývá. Turbo Rally 6.2V, ne, to tam nechci dávat. A tohle nám nepomůže. No, já do toho nejdu, nebudu dávat 6.2 vůbec. OK, 1.6 Turbo Rally možná, ale nemyslím, že to na drifty bude to ideální. Takže motor necháme a uděláme Tokyo Drift úpravu, protože když se páš na Tokyo Drift, tak oni tam driftou s Evem, které je za dokolka. Omlouvám se, nechtěl jsem to dělat, ale musím. Možná je varianta, jak driftovat s tou čtyřkolkou, ale nepřišel jsem na ní úplně. Klidně napiš do komentářů pod tohle video, jestli znáš nějakou fintu, jak to rozdriftovat v té úpravě. Ale já jsem zkusil, co jsem zkusil a nešlo to. No, tohle už vypadá líp. Já vím, že fakt si možná teďka říkáš, co jsi to udělal, Lucky, proč si to předělal na zadokolku. Nechtěl jsem, ale
situace si to žádala. Podle mě lepší varianta, než tam narvat 6-2. To by byla podle mě vražda. Udělat tohle tomu motoru. Tak jo, nacházíme se na driftovací zóně a jdem si zajet drift challenge, ve které vyzkoušíme, za kolik bodů ujedu s myšákem tuhle trať nahoru. Ten omez mě fakt bolí. Já si myslím, že trojku už by to neutáhlo tak dobře. Dobře, pojďme. Zkusíme tam tu trojku. Ale jo, jede to. No, trošičku se bojím, že kvůli mým rukám bude Evo trošičku zahambené v téhle drift challenge. Ale uvidíme. Svodidla. OK, 162 000 bodů, 523. Můj rekord je 330 000, takže to není žádný šlágr. Už se to stalo. Každopádně vyjeli jsme nahoru a podíváme se teďka na slibované nastavení volantu. Já ti to projedu pomalu, ať se na to můžeš dívat. Nevyužitý dosah osy, tady nula. Je to bude asi, nemusím to podle mě číst, takže vám to ukážu takhle. Ať se na to můžete pěkně podívat. Jediné, co si sem tam upravuju, míru vibrací mám úplně vyplou ve volantu. Často si upravuju akorát force feedback, to je síla. Sílu centrální pružiny, tu si taky ladím. A sílu tlumení volantu a force feedback nedotačivost. Jo, takže Tyhle věci si upravuju prostě různě během ježdění, ale většinou tohle je ta minimální hranice a dávám ji spíš výš, abych měl ten volant tuší, protože já jsem si na to třeba hrozně navykl, že ho mám tuší ten volant a pracuju s ním. Randolph to třeba zkoušel ten volant a nesedlo mu to, prostě mega mu vadilo, jak se to vrací, protože říkal, kámo, vypni mi to. Tak jsme to ubrali a dali jsme teďka na tuhle nižší variantu. A rozsah otáčení volantu mám na 630, i když mám 900. Protože, nevím, prostě jsem si na to takhle zvykl. Takže mám tam 630. Takže tohle je slibované nastavení volantu. My se vrátíme zpátky ke hře. Myšáka uvést zase zpátky do normálu, do čtyřkolky a půjdeme si zajít nějaký závod. Trošičku si to zkrátíme k tomu závodu, pojedeme na Honzu. To mě naučil Honza tohle, když jezdí eliminátora, to by se taky mohli někdy zahrát mimochodem.
tak Honza jezdí tak, že prostě přes les. A já ho v tom mega obdivuju, protože on úplně brutálně se naučil jezdit mezi těma stromama. On se naučil brutálně jezdit mezi stromama a úplně to má vychytané, úplně lítá mezi těma stromama jak šíp. Já když jsem to zkoušel, kámo, věděl jsi, že Evo umí plavat? Já když jsem to zkoušel, tak mi to nikdy nešlo. Asi si nebudu dávat moje G65 AMG v lentilkovém paketu, které je udělané na drifty. Dám si rámku, s tou jezdím vždycky, takže si ji dám. Já jsem vždycky největší problém se startem, protože to vždycky tak začne v té Forze, že to z ničeho nic vystartuje a já jsem se na tom vždycky dojebal. Ale teď už jsem se to naučil, že prostě hned jak dám začít závod, tak už musím okamžitě mít plný plyn a spojku a být ready. Oh, kam mám jet. Kamo, oni mi neujíždí. Jak je to možné? 3 kola, no tak to je sranda. Jiříku, jsem pátý, já jsem pátý. Z pětky na trojku, oh, skok! Overjump. OK. Je mi tady dělá problém zařídit tu pětku. Trošku mi ujeli, ale... Nejvíc by bylo, jak tady byl Randov na stream, možná jsi ho viděl, když ne, tak se klidně koukni. A Randov vždycky machroval, jako úplně, kámo, pojeď, ať ti to nejde. A já jsem se konečně těšil, že Randov přijede někdy a vyzkouší si ten volant a pochopí, že to není až tak easy, jak na tom joysticku. A pochopil to. Říkal, že je to fakt mega těžké na to. A říkal, dej mi to na týden domů. Říkal, kámo, ne. Samozřejmě, kdybys to vzal domů, tak se na tom naučí mnohem líp, ale prostě ten první pocit z toho, že jedeš na volantu. Okay, poslední kolo. Že jedeš na volantu je úplně jiný než prostě na tom joysticku. Já jsem zase třeba zkoušel joystick, když jsem s Randolfem streamoval a nebyl jsem schopný prostě s jeho autem ujet ani zatáčku. Hej Jiříku, jsem čtvrtý, kámo. To je hodně dobré. Počkej, já ho možná dám ještě. Uhni. Ne. Hej, možná budu bronz nebo stříbro, kámo. Kde je cíl? Jump. Pojď. Yes, kámo. Poprvé, co jsem měl nějaký závod a jsem druhý. 4-9, ale těsně, hodně těsně. Ale je to tam, husté. Jo, to jsou všichni z klubu, co jeli. To se jakoby asi načítali lidi z klubu, že? Husté. Můžu připomenout to, že máme na Forze svůj vlastní klub, Football Camp Official. Pomáhá mi s ním klučina, který se jmenuje Mr. Danielson na Instagramu. Už je tam mega členů, pokud jezdíš Forzu, klidně se k nám přidej. Protože když je streamu, tak vybírám vždycky jakoby lidi, co jsou online tam. Tak jo, tohle je pro dnešní díl úplně všechno. Zajezdili jsme si stopu, zadriftovali jsme. Přestavili jsme Evo na zadokolku. Tohle doma neskoušejte. A zajeli jsme si závod a konečně jsem neskončil poslední. Za mě dneska super ježdění. Ještě jednou, pokud tě zajímá cokoliv o Evu nebo o tom, co by se měl natočit jako další gaming boje, klidně napiš do komentářů pod tohle video. Za tímhle záběrem, co teďka tady začneme z Playseatu, vyskočí ještě jeden záběr, kde ti ukážem, jak to vypadá trošičku za oponou a jak to celé funguje. Ať víš, že to není jenom o tom postavit kamerku a natáčet, ale že snažíme to dělat fakt pořádně.
Chcem ti ukázat trošku i backstage toho, jak to celé vypadá, protože my si říkám, to nemůžeme dělat tak, že vememe kameru, nastavíme to na člověka a pustíme stream, nebo pustíme nahrávání gaming boje. My vždycky kolem toho postavíme různě scénu, máme světla ledkové. Já ti nebudu svítit samozřejmě do objektivu, ale máme spoustu takových ledkových světel, tak se hrajeme různě s barvama. A tak no, neumíme to prostě udělat na pankáče. A hlavně to potom vypadá, mě to baví, hlavně tyhle kamínka na garáži. Jenom jsem ti chtěl ukázat, jak to prostě vypadá z druhé strany. Jo, vlastně Jiří tady má celého svého kompa, miliardu kabelů, z druhé strany má monitor, přes který se to celé řídí. Tady je kamera nastavená, playseat a snažíme se vždycky udělat nějak i ty kulisy a všechno okolo. Každopádně teď se nacházíme na garáži, máme tady i dva kiosky s Xboxem, máme tam Forzu 4, Forzu 3 a spoustu dalších her. Takže jenom tak, aby si věděl, že to není jenom o tom zapnout kompa a začít natáčet, ale je kolem toho hromada věcí, které musíš udělat. Tak jo, tenhle díl bych tímhle ukončil, doufám, že se ti líbil, pokud jo, klidně napiš do komentáře po tohle video, jakým autem máme jezdit příště a my to pro tebe s Jiříkem takhle připravíme. Takže měj se hezky, zatím čau!